Světová premiéra s opavským tématem Karlovo opavské divertimento, věnovaná oslavám 8. výročí Opavy. Napsal ji šéf činoherního souboru Slezského divadla Jiří Seidler, kterého vítám ve studiu. Dobrý den. Dobrý den. A je tady s námi také herec Michal Stalmach, představitel hlavní role. Dobrý den i vám. Dobrý den. Tak nejdřív otázka na vás. Vy jste oživil jednu z postav opavské historie, Karla Dieterse. Řekněte nám něco o něm. Tak Karel Dieters patří dneska už mezi polozapomenuté autory, ale jenom polozapomenuté, protože on byl opravdu hodně významný. Pracoval na Vídeňském dvoře, pracoval na Berlínském dvoře, koncertoval v Benátkách, sjezdil Itálii se skvělým skladatelem Gluckem. A abych vlastně správně formuloval jeho význam, tak je skvělá věc, že on pracoval a hrál ve slavném kvartetu, kdy on hrál první housle, Haydn hrál druhé housle, Mozart hrál violu a český violončelista Vaňhal hrál na violončelo. Takže on to byl opravdu velmi slavný skladatel, který se znal a spolupracoval právě s takovými velikány, jako byl Salieri, Mozart, Gluck a spoustu dalších. A právě proto mě strašně zaujalo to, že on vlastně strávil 26 let svého života, strávil na Opavsku, respektive v Javorníku. Jaký úsek jeho života to byl? Teď myslím, jestli to bylo mládí nebo sklonek života? Byl to spíš ke konci jeho života. On zemřel v roce 1799 a do roku 1795, doufám, že se nemýlím, tak byl vlastně na dvoře vratislavského biskupa Šavgoče v Javorníku. Podkladem pro napsání inscenace byl jeho životopis. Jak moc jste se ho držel a jak moc jste si vymýšlel? To jsou vzpomínky. On to i nazval vzpomínky hudebníka 18. století. A musel jsem si vymýšlet samozřejmě dost, protože on to nepsal z důvodu divadla, to znamená, že tam nejsou dramatické situace a samozřejmě není tam příliš dějová linka. Ale nutno říct, že on byl opravdu velice upřímný, jako to znamená, že upřímně mluvil o světě, ve kterém vlastně do kterého vstoupil, tím myslím do světa té velké hudby, do světa velké politiky, do světa těch dvorů a těch her různých a tak dále. On si jezdil celou Evropu a všude vlastně pracoval na té nejvyšší úrovni. Takže je to strašně zajímavá věc. Jak je v inscenaci na základě těch jeho poznámek vykreslena Opava té doby? Opava, takhle, on to nejsou vzpomínky na prostředí, to znamená, že on Opavu mnohokrát zmiňuje, ale zmiňuje lidi z Opavy. Nezmiňuje architekturu, nezmiňuje, to znamená, že pokud zmiňuje některé objekty jako Hlásku a tak dále, tak ji nepopisuje. Michale, vy jste představitelem hlavní role teda tohoto hudebního velikánu. Jak se vám hrál? Jak je těžké vůbec hrát postavy, které skutečně žily? Byť teda, jak už tady padlo, Karl Dieters zemřel v roce 1799. No těžké je to asi stejně jako každá jiná postava. Tady v tomhle případě teda tam, tím, že neslezu z jeviště, tak je to dřina. Textu je dost a tím, že se ty scény jako hodně rychle střídají v rychlém sledu, tak jenom si zapamatovat tu posloupnost je prostě jako technicky náročné. No ale jinak bych to jako neodlišoval od jiných rolí, je to prostě těžká velká role. A jestli to byla skutečná postava, tak jak říkal Cimerman, bezpečně mrtvý. Takže kdybych, nedej bože, tam nějakou chybku spáchal, tak mi to snad večer nepřijde říct. Něco z té vaší role, co bylo hodně těžké, protože přece jenom to byl představitel hudebního žánru, skladatel, určitě hrál. Hrajete taky jakože na nějaký skutečný nástroj během toho svého vystoupení? No jsem samouk na klavír, na baskytaru, kytaru, flétnu, akordeon a foukací harmoniku, ale neuživil bych se tím, to je jasné. Dokonce dneska jsem byl pochválen jedním členem orchestru a vlastně dirigentem, skutečným dirigentem, že mám přesvědčivá gesta při dirigování.
Horší je to s rytmem teda, protože zorientovat se v té skladbě, jestli to je tříčtvrťový nebo čtyřčtvrťový, je fakt, že vlastně já ani ne, rytmy už neznám. Tak tohle bylo těžké, ale neudělal jsem si ani před panem dirigentem ostudu zatím. Představení má něco přes 2 hodiny. Vy jste řekl, že celou dobu jste na jevišti, je to tak? Ano. Jediná šance, kdy slezu, je pauza. Tak to je hodně těžké, říkal jste, že to je hodně textu pro vás. Ano, je to dost textu. Já jsem si teda dovolil udělat od divadla takovou 2letou pauzičku a vlastně po návratu nikdy jsem neměl problém se učit text, ale teď se přiznám, jak vlastně Jirka zmínil citace z jeho knihy, tak ty jsou v podstatě jedny z nejtěžších naučení, protože to prostě jiný jazyk. Mm-hmm. A je škoda nedodržet ten jazyk, takže tam opravdu se snažím biflovat, když to nemám rád, radši si ten text tak nějak nepřizpůsobuju. Ale je to taková moje berlička, že v případě, kdy si ten text jsem schopen oříkat 3 různými způsoby a vypadne během představení text, tak mi rychle naskočí jiné zástupné slovíčko. Ale tady zrovna jako je dobré to umět slovo od slova a o to horší je potom, když nějaké to slovíčko, které už se běžně nepoužívá, tak vypadne. Vy inscenace během toho představení se vystřídají všechny divadelní složky. To musí být taky asi potom těžké dát nějakým způsobem dokupy. Tak to víte, že ano, ono vlastně technicky sestavit muzikál, tohle není muzikál, ale nebo hru se zpěvy je vždycky náročnější než drobnou činohru, kde vystupují 3-4 herci. Ale protože je to vlastně inscenováno k výročí nebo k 800. založení města Opavy, tak jsme to vlastně udělali jako společný projekt všech našich souborů, protože Slezské divadlo v Opavě má 3 soubory, máme operu, máme balet a máme činohru, máme orchestr samozřejmě, takže jsem chtěl, aby se opravdu došlo k propojení všech těch živlů divadelních a samozřejmě, že to téma naše, to znamená, že hra ze života slavného, skvělého hudebního skladatele je proto ideální. Takže proto jsem zvolil vlastně to, aby si v tom zahráli skoro všichni. Jako vidíte hlavní myšlenku toho svého díla? Takhle, ono je to trošku historizující, ale ne historické. To znamená, že jsem se snažil vyhnout příliš časové kontinuitě, protože to by zaprvé byla 8-hodinová inscenace a za další by to dost nezáživná věc. Takže je to vlastně takový kaleidoskop z určitých situací z jeho života, z nichž jsem si jenom část vymyslel. ale to téma je vlastně, myslím si, že přesahuje a mělo by to tak být vlastně vždycky, že přesahuje vlastně i toho autora, toho hudebního skladatele Karla Dieterse. Mělo by to být vlastně, mělo se to týkat nás všech, je to o vlastně určité upřímnosti sám k sobě, je to o tom, že člověk musí často spolupracovat s okolím na svém úspěchu, protože to jinak nejde. Ale na druhou stranu by neměl prohrát vlastně boj o nějakou upřímnost, o nějaký ten vnitřek, to znamená, že o tu svou dušičku. A to se může samozřejmě stát komukoliv a může to být i řemeslník, nejde tady jenom o umění. Člověk by měl být upřímný sám k sobě a sám v sobě a potom může čekat nějakou odezvu. Michal Stalmach a Karl Dieters, co mají společného? Těžko říct, nevím, jestli Karl Dieters hrál florbal nebo chodil plavat. Co se týče toho hudebního světa, tak asi byl lepší muzikant než já. Možná společného máme to, že máme oba hudební sluch. A to je tak vlastně asi všecko. Proč jste vybral zrovna pro představitele tady toho hudebního velikána zrovna Michala? Michala, no, tak za prvý, protože je to velmi dobrý herec, to bych ani nemohl říct nic jiného, protože potom jedeme spolu domů autem, tak bych nerad, aby mě tam pohlavkoval, ale další věci, nemáme příliš velký soubor, ale já si myslím, že Michal se na tu roli hodí, a to nejenom rozměrově, to znamená, že věkově a tak dál, ale myslím si, že má i cit pro to, co je docela důležitý, a to, že ten Dieters byl nesmírně, měl nesmírně sebezodpovědný tah na branku.
A byl to člověk, který, a neříkám, to nesrovnávám povahy, protože to je samozřejmě, to by bylo na jinou debatu, ale byl to člověk nejenom sebevědomý a cílevědomý, ale dokázal vlastně proniknout i do jiného světa. To znamená, že on vlastně na dvoře biskupa Šavgoče působil krom toho, že byl vlastně šéfem jeho orchestru, tak působil vlastně jako hejtman kraje. To znamená, že on měl vlastně správní vlastně úřad. Jo. Povýšil tam také do šlechtického stavu, což byla jeho obrovská ctižádost. Byl strašně ctižádostivý. Já budu držet palce nejen vám, ale i lidem, ať se inscenace líbí, a děkuji vám za rozhovor. Vy se můžete těšit na další téma.